24 let, já se teda cítím úplně fit, ale kluky už bolejí občas ty kluky. Baví se o věku, všude vždycky reklamy a nějaký botoxy a krém, který vás jako takhle vás to do vás udělají. A přitom je to opravdu o duši a o srdci. Já se nemyslím, že budu štá, když budu stará, šedivá a prásčetá a hrůzná, že bych měla pro tomu kamarádu nebo tak. Já si myslím, že naopak, že nejkrásnější je člověk, to úplně jestli je mladý nebo starý, nejkrásnější je člověk, když se směje, že jo? Koncertu dá, jak se tváří strašně zle. A to bych tomu dělala. My jsme se rozhodli, že máme všechno dvě písničky. Jedna z toho bude jedna nová písnička, která taky bude na našem albu. Já tady doufám, že bude i v Čechách, ta naše nová deska. Bude. To asi říká, že bude. A tady ta písnička se jmenuje Guess What. Přesně tak se bude jmenovat naše album. A Guess What, Die Happy is back. A jo, to je ona.